výkonnejšie, lebo je to rýchly jazdec. A ten má štartové číslo 355, takže Tomáš Hruža. A je to takový ten vůz, vypadá, že to je Fabian. Ano, je to tak. Fabian, hodně bílou květa. Jestli tady bude nějaká blondýna na startu, tak odpoledne bude chápzet jako bruneta. Určitě. Rychle, když se blížíte, rychle, rychle.